a jedu to. Tak Antoníne, gratuluju k tomu dnešnímu vítězství, jak hodnotíte celý ten zápas? Děkuju a zápas byl z naší stránky dobrý, až moc vyloučení. Dostali jsme z toho dva góly, zbytečný si myslím, jinak ten zápas byl z naší stránky odehraný dobře. Jak si pochvalujete vaši spolupráci v jedné formaci s Jaromírem Jágrem zejména? Hrálo se nám dobře, vycházelo, měli jsme hodně šancí, dali jsme i góly, jako bylo to dobrý, myslím si, že jsme si sedli docela, bylo to dneska dobrý, nebylo to vůbec špatný. Jak moc vám pomohl hlavně ten první gól, jelikož jste dostali takovou půdu pod nohama a pak už to jelo? Pomohlo to, tak naše první střídání, hned gól, hned vlastně jsme se zvedli, je to pomoc psychická prostě a pak už to šlo samo tak nějak. Jak vypadala celá ta gólová situace? To vlastně Jarda nahodil puk, já jsem šel do souboje s hráčem a vlastně to Kuba Strnad a ten mu to nahrál do prázdní brány, to bylo docela dobrá, nic setřičenýho, ale hezký gól. Co říkáte na Jardu v jeho letech? Opravdu parádní výkonem. Hrál dneska výborně, jako. Udržel se na poku, bruslil, fakt dobrý. No. Jak probíhala ta jeho příprava na ten dnešní zápas? Jsme se to dozvěděli dneska před zápasem, když jsme přišli do kabiny, tak jsme to vlastně zjistili, do poslední chvíli to nikdo nevěděl. Jsme se to dozvěděli pár minut před zápasem a nebyl nějak čas nic probírat, řešit, takže jsme to vlítli a vyšlo to. No. Klíčovým faktorem určitě je vaše přesilové hry. Tam se vám taky hodně zadařilo. Kluci dneska to se hráli výborně, dali pěkný góly, nahrávali si, hráli dobře, takže to taky pomohlo a rozhodlo. Čeho se možná vyvarovat směrem do těch příštích zápasů? Co zlepšit? No, naše vyloučení, že jo? Každý zápas jich je hodně, dneska zase jich bylo strašně moc. Dostali jsme z toho dva góly, to se musíme vyvarovat, tím je dostáváme do hry a určitě hrát víc disciplinovaně. Budete se zaměřovat i v tréninku na hru ve speciálních týmech? Už jsme to připravujeme pořád, dneska to bude takový nešťastný góly spíš, ale musíme se vyvarovat těch vyloučení, protože těch přesilovek měli strašně moc. Ty jsi dal dneska dva góly, zvláště toho prvního to asi nešlo trefit líp. Jo, oni tam vlastně blokovali setínský dva obránci, já jsem se snažil je jenom netrefit a obstřelit, což se povedlo. Snažil jenom trefit bránu. U druhého gólu si vlítnul do útočního pásma jako uragán, se dá říct. Jo, tam mi to sklepnul Kuba Strna, jel jsem sám, ale to vychází, že jezdím docela dost nájezdů. Poprvé mi to vyšlo snad, takže jsem za to rád. Před třetí třetinou byl skóre už 7-2. S čím jste šli do té poslední 20 minutovky? Hrát zodpovědně, nedostat góla, aby jsme se připravili na další utkání. Že jo? Hrát jednoduše, bylo tam zbytečně moc faulů, tím jsme dostávali zase do hry. Ale odehráli jsme tu třetinu, si myslím, že slušně.